Takže se zdravíček napítejte u dalšího videa, dneska si opět zahrajeme Trouble in Terrorist Town. Díky moc za všechno podporu minulý dílu, jestli opět budete chtít víc, určitě můžete nám nechat vědět, my si to budeme moc vážit. Dneska se zahrajeme takovou speciální mapu, dneska budeme hrát celý den jenom Minecraft mapy. Já miluju Minecraft, všichni milují Minecraft, vy to víte, já to vím, zatím čau. O, kámo, tohle taky je epická mapa, hej, a tahle je hlavně menší, na tyhle se to už bude hrát. Děláte to všichni? Jo, jste všichni další napadli? Minecraft mapa. Oh, no, yes. Dneska jde Minecraft, let's play série. Moje sny se staly realitou. Hej, ty vado, konečně mapa, kde nem. What the fuck? Já jako nevím, co jste to, čekali, když se ta mapa jmenovala Skycraft Final, ty vole. Tady nemusíš konečně skákat jak mental. Jo no, tady fungují jak všech textury. Já to Hej, co je lepší, AUK anebo... AUK je docela na prd. Anilihátor je v pohodě, ne? Celkem. Anilihátor. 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 Ahoj, hrdě, můžu tě zabít, prosím. Ty vole, Artex si běž už do prd, já jsem ochotnej zapomenout, ale určitě kurva nech bejt, si chcou zahrát, taky děkuji. Vždycky první člověk, what? Který ho potká. Kdy pak toto byl? Hej, někdo po mě střelil teďka. No jasnej, vedry. Hej, cože, co jsem to našel za zbraň? Počkej. Hej, tady fungujou torčky. Když máš torčku a dáš pod ní takový ten button. No. Tak ta torčka normálně se rozsvítí. Vedry, proč se snažíš teďka změnit téma? Hohoho, si počítit tak. Nekam, fakt to nejsem já. Fakt to nejsem já tentokrát. Okay. Já už jsem měl to štěstí až moc krát. Ty vole, nechci umřít. Ty vole, jako první, proč kurva. Furt někdo za mnou leze? Artex, jako já vím, že ty to nejseš. Cíle, ty vole, Artex, někdo tak na rovinu. Jestli začneš z cíle, tak jsi mrtvej. Artex, já vím, že... hej, kamo, to bude fakt vedry. Jestli on začneš z cíle. On je tam on je začal střílet. Hej, Artex, já jsem myslel, že se rozehříváme. Já se k tobě radši. Já se rozehřívám. Artex, já vím, že ty to nejseš, jo. Já ti nekanejám sebe prdel, já vím, že ty nejseš traitor, ale... Já ti teďka řeknu, já se zasadím o cokoliv, že to je vedry, protože on po mě vystřelil. OK, tak nejde vedry, ale zapomněl. Jdeme sundat? Wow. Jdeme sundat? Kámo, říkám ti, že to je Bax. Kámo, on se snaží teďka to zakrýt. To prdele, Jirko! Nebyl to Bax. Ty jsi čurák. Takže je to vedry. Hej kámo, já jsem o to říkal celou dobu. Fakt nejsem. A kde je vedry? Jo, a proto se tady schováváš. Ty jak jsi se tam dostal? What the fuck? Já nevím, ale a jo, tady to nejsem já. Hej, tohle je tak epická mapa, kámo. Jo, já, a nikoho, jo, už vidím zase někoho. What the fuck? Co to sakra? Co to bylo? Já kurva, nevím, kde jsem. What? What the fuck? Jsem viděl někoho vybouchnout. Hej, kámo. What? Hey, Jirko, kdyby se teďka viděl, co se stalo. Já ti to nemůžu říkat. O, oh, kámo! Hej, vidíte, what? Ty vole! Ty kráso! What? Další mrtvej? Já jsem viděl jenom toho hořícího parkanta. Tak to je jasný. Come on. Oh. Ten anihilátor je na piču, ale... Jo, no. Jak se to hej, Jirko, ty mu nedáváš vůbec žádný damage. Wow, on tady ještě někdo? No. Nestřílej do mě, Rile! Ty nejsi traitor? Je to traitor, že jo? Jo? No tak vidíš, ty wait, vole. Wait, what? Wait, what? Já jsem měl teda napsaný něco jiného, když tě zabil. Já vám to říkám úplně od začátku. Jako mě zabil Pavel jen tak, no. To je Pavel, že jo? Je to Pavel, no. Oh, oh, hej kámo, on má tak 10 životů teďka. To je tvoje kámo. Já ti věřím. Pavle, ty jsi super v hajzlu. Já potřebuji lepší zbraň než tuhle sračku. Ne, to je dobrá na blízko. Má velký knockback, takže když ho zhodíš dolů, tak pohoda. Jsem viděl, pocítil se na vlastní kůži, jo. Tam letěl a hořel, ty vole. No skvělý. Oh, oh. Oh shit. A nechápu, jak vás napadlo, že to jsem já. Kurva! Nice! Ježiš, já myslím, že to je vedr, tak... Já mám pocit, že vždycky umírám jako první, nevím proč, nevím čím to je. Sorry, Baxi. Je to Bax, tuž... Ne, není to Bax. Aha, tak nic. Já jsem si byl fakt jistý. Bylo, teď mají aj... Oheň, normálně krp, ty vole, to mají dobře udělaný. Já jsem si byl fakt jistý. Hej, kámo, to je fakt pěkný barák tady tohle. Klidně bych zabil kámoši, jak jsem si byl jistý. Anytime. Ježišmarja, tady zase lidi, já nemám rád lidi. Souhlasím. Jo, no. Se nedivím. Hej, lol. Kurva. Pojďte se podívat na ty pole, kluci. Jasně. Pole, na traktore. Pojďte se podívat na ty pole, ty jsou plný zbraní.
Jasně, Artixy, jo jo. Artixy Traitor. Artixy? Jo jo, Artixy, ne, nás lákáš na pocit, že mi nápadnej ty krát. Prostě kreténi, kurva, já vám říkám, že tady jsou prostě zbraně, ty vole. No, když jo, tady v sípce taky, pojď. Artixy, pojď do sípky. Tady je to plno zbraní. Hej, kámo, Jirka nebo Artix teďka? Hej, já vám říkám, čupte, pojď do sípky, čupte, kolik je tady zbraní, vole, chápete to? Au! Kdo to byl? Co si děláš, prdel? Podívejte se na ty tebe, čas. Pavle, tak od teďka tě zabijím, pokaždé. Ty vole, jsi štěj, jsem chcípnul! Ty jsi zabil opravdě někam. Ty byl traitor. No a co, to se tu se hraje. Hej, kam? Ale prostě Arnus to neumí vůbec, prej. Pojďte se podívat na to pole. Lidi, já jsem umřel ještě předtím, než jsem... Já vás tam nechtěl zabít, já byl fakt překvapený, že tam je tolik zbraní. Lidi... Jako on má pravdu, fakt je tam hodně. Jsem tam teďko byl. Hej, stalo se vám taky, že jste skočili a spáchali jste se vraždu ještě předtím, než začne kolo, nebo ne? Ne, to jenom ty jsi retardovaný. Okej. Okay. Hoď, hej, kam mě to respawnlo. Ohoho, díky bohu. Díky bohu. By Bugstrix, jo, nic, to. Nice, easy. Co to je? Au! What the fuck? Co? What? Kdo to střílí zase? Hej, what? Co to bylo? Everywhere. Já slyším Vipo. Proč? Tady, to bude někdo nahoře, hej. Jestli se někdo mezi tím stihnul dostat na to. What the fuck? Hej, kde jste? Oraj pole na traktore, hej, jo, šaba, daba. Bacha na Vedryho. Nejdou otevřít ty bedny. Bacha. Nejdou. Vole, nevyspoň. Tady nejdou. To jsem viděl, že nějaký šli, no, to bylo asi jenom v té minulý mapě. Minulý mapě, no. Jak bacha na Vedryho, ty vole. Jo, no. No tak, sorry. Hej, kuň, já už tě ten kravar začíná štvát trochu. No, tak to jsem si zahrál, ty vole. Hej, furt někde. Ty pěk. No. Hej, kdo střílí? Kurva, nestřílej po mně, kdokoliv to teďka byl, věřte mi, že nestřílejte teďka, já vám udělám laskavost. A kdo furt střílí? No Vedry. Jo, a z čeho asi? Kde je Vedry teda? Mám pistolku. No jasně. Vedry, inspektor si jde pro pistolku. Tebe znova. Come on, prostě se proti mě zase špikli. Ty pičo, to je useless. Kamo? What? Proč? Tak to je Bugstem, ale to... Kurva, není! Hej Vedry! What? Ty to fakt nejseš! To si děláš pičo! Kurva. Wow! Hej! Kudla mě někdo začal střílet. To byl zase Herdia! Sorry Vedry, sorry. Ty krása, takže Herdy to Hej Vedry, ale kamo, ty jsi střílel prostě tady na random lidi, tak já jsem si říkal what the fuck. Co děláš Vedry? Hej, já jsem Jirko, nestřílel na nikoho, já jsem chtěl jenom zvlást lidi. Ty jsi byl innocent a ty jsi mě zabil? Prostě na mě mířil, já jsem se bál. Co? Hej Vedry, a proč jsi teda střílel? No kurva, vy všichni chcípáte ty vole, mě serete. Teďka budete chcípat, tak vás uvidím všichni, jedno jestli Minnesota nebo Traitor, ty vole. Tohle už je... No tady právě nemůžeš takhle hrát, ty právě to vždycky hraješ takhle. Artix je Traitor za to. Prej, ty to nemůžeš takhle hrát, ty vole, ty tady všichni zabiješ bez toho, aniž bys věděl, jestli jsou Innocent nebo ne. Tak mířej na něj. No jasně, hey. Ty vole. To je snad jasný, ne? Kdybych zabil někoho, kdo na mě míří. A to je píčoviny, já jsem byl ve smoku a on mě najednou zabije. Tak smoke. To není to. CSko. Oraj pole no. Na traktory. Mně to chvíle má připadá jak CSko. Ten Ape. Někdo střílí zase. Někdo zlej. Někdo střílí, já nic neslyším. Tentokrát na kůže. Aha, takže Herdia. Au. Jau. Herdia. Teď jsem dostal hey, hroznou tečku. Skama, z jakýho strany? Odkaď. Od těch dvou hor, jak tam jsou velký, jak tam teďka umírali. Na té hoře někde. Hej kámo, já jsem stakli v nějakým baraku a nemůžu stát, počkat. Kde? Hej kámo, teďka jsem střišel výstřely. Já taky. Někdo do mě střelil. Ty jsi kretén. Ty jsi takový kretén. Tak ty vole, ty jsi tam střílel. Jirka je mrtvej. Myslíš, že jsem... Ty jsi takový kretén, fakt. Zabili nám Jirku. Jirka je dole? Jo, to máte. Počkej, Artex, můžeš mě kurva říct, proč jsi ho zabil, když nejseš teda brák? Můžeš mi to vysvětlit, proč to děláš? Tak počkej, ale to musí být Artex s tím pádem. Tak teď už je mrtvej, já ne? Já jsem ho teďka zabil, ty vole. Počkat, takže jeden z vás dvou. Takže Bedria nebo Herdia? Ne. Tak to je Herdia. Kámo, to bude Herdia. To bude Herdia, ty vole. Artixy? No. Do piči! Herdia, ty jsi takový auták, kámo. Tak je to Bedry, no. Herdia, ty jsi takový auták. Ty vole, kámo, já jsem věděl, že mě budeš chtít zabít hnedka, jak mě uvidíš. Jo, to je pravda, to máš pravdu, já bych to zabil. Jako to se tak drž hubu. Jedeme blbý Herdia, že nevíš, kde je ten další, víš? Hej, Bedry, jak jsi tam, aha. Anton vždycky kempí, kámo, to je jeho camp spot teďka. Pak? Já jsem jako hej. já jsem si všiml, že byl v tu barátku. Vedry, kámo, ty máš půlku životu. Já nemám žádný život. Ježiši, Vedry.
To si úplně, to si, žádný náboje. To super posral, takže říkáš, že nepotřebuju na tebe vypo, jo? Ne, nepotřebuješ nic, stačí přijít a zabít mě. Hej, jak se dostáš vůbec do toho baráku? Ty bejtíš určitě, kde jsi? Prostě vyhodil. Protože jsem měl jeden náboj. A jo, tady je. A nemáš tady nějaký jiný zbraně? Ne, kam jdeš? Jo. Ty autáku jdeš úplně jinam. Hej, nebudem mu říkat, kde je. Tohle na piču, tohle nechcu. Tak už máš svoji oblíbenou zbraň? Hej, tady máš vypo na zemi. Ty vole, nechci vypo. Už je to jenom mezi náma dvěma. Jo, no. Ajajaj. Jaký mi fají. Žádný předstírání. Ježiši Kriste, to bude hrozný. Oh, shit. To bude cringe. Jo, tohle se mi líbí. Ježiši Hrdine, nehledej zbraně a hledej. Ne, počka, to se mi nelíbí. Něco, hej, Hrdio, něco najdi. Já hoří, hey. hoří. Zas tak malá mapa, to není. Přihořívá. Bedry? Nejvíc hoří, co? What? Bedry? Nemohli... Jo, už ji mám, nice. Hej, pochopili jste, co se teďka stalo? Hej, Bedry, co děláš? Kamo! Hej, když jste se viděli, ne? Ty vole! Vy jste na sebe čuměli. Jo! Já jsem na nikoho nečuměl. Ne? Hej, Bedry! Tohle je No Man's Sky, nebo co? Jste byli před sebou, the fuck? Já jsem nikoho neviděl. Ne, počkat. Lol, Hrdio, ježiši Kriste, Hrdine. Hrdio, ty vole, vy jste, hej kamo, tohle vy, jo, tady, jak to nevidíte. Jo, no. Vy se navzájem prostě nevidíte. Kamo, vy tam totiž vidíte jména. Ne, já vím. Ne, ale mají, vy jste mají panášci, byli mají, fakt jste na sebe museli čumět. Hej, ty jsem musel přehlídnout, no. Hej, tohle nevymyslíš, ale to, co teďka děláte. Tak krásný smoke, kamo. Hej, to si děláte prděl, ne. Já nevím, kde ten Pavel je. Hej, vy to děláte na schvál. Pojde. Máme čas, neboj. Hej, ty vole. Nikam nespěcháme. Petr, tak běž na pole. Běž se podívat, tam hodně zbraní. No jasně. Jo, no. To je totiž easy. Kudla, jak to svoje vypo. Mám svoje vypo. Okay, Herdia, nechám ho, protože jsi to vypo nevzal, kamu. The game is on. Já jsem myslel, že na jednu radu. Ale no tak, vážně. Znova. Hej, už to už tady bylo. Vedry, kam ty se jdeš? Tudy se nejde. Vedry, kamo! Ty vole. Co tam děláš? Kudla, teďka chci zase těžkej kulas. Vedry, nezabíjej se! Vedry, nedělej to. Mně je jasný, co teďka chceš udělat. Vedry, pojď se podívat, tady je strašně moc zbraní. Jo, to přežiješ, kde? Ne, nepřežiješ to. No, počkej, no. já si vezmu kompromis. Nepřežiješ to, Vedry. Nedělej to, dneska štám. Nechte mě bejt, ježišmarja, vy mu radíte. O, jo, mám haklera. Já si myslím, že to přežije. Jo, přežiješ, ale budeš málo Já jsem nikoho nezabil tohle kolo. Ale vydal, dobrá práce, Erdio. Dobrá práce. Vy jste byli fakt autáci, vy jste se pak míjeli, fakt úplně. Hej kam, vedle sebe, vy jste byli, to bylo nejlepší, jak jeden špohal tu budovu, tak druhý byl pod tou budovou, prostě vy jste fakt byli vedle sebe. Jak to, že nehraju? What? Hraješ? Jo, už to mám. Ne. No to Fede střílej, nebo střílej. Kamo, já si zkouším, co je to za zbraň, nepanikař, prosím tě. Hej, víš, že ještě nemůžeš ani vědět, jestli jsi terorista nebo ne. To tady jedno. Děleka, serem děti. Hej, kamo. Ty kráso. Takže Artex zase, jo? Hej, jo, no. Už zase? Hej, ty zbraně mi přijdou, kdyby byly randomizovaný. Je to, že jsou. Počkej, Baxi. No. Ty vole, tady se mi to nelíbí, jdu pryč. Ne, Herdio! Herdio! To je, hej, ale proč za mnou dolejzáš, Baxi, to chtěl se prýkil. No uvidíme. Nejseš no, traitor, vole. Já jsem tady taky, já to posoudím a mám v ruce smrtelnou Herdio, zbraň, pojď, takže... Herdio, pojď k nám, Herdio. Jestli někdo zemře. Přesně tak, Herdio. Ty vole. What? Wow, to je on! Já jsem to věděl! Řekl jsem tě, necháte mi kurvy skurvený! Je to bylo, hej Petr, já jsem měl zabít toho čuráka, já jsem myslel, že ty na mě střílíš. Okay, no. Tak moje zbraně vedeně nebyla smrtelná. No ne no, ty vole má 10 životů. Jirko, jste tam? A Artixy? Že to Yes. Jo. Okay. My jsme se tady jen tak míjeli, já jsem mu ukázal, že se schovávám. No, okay, jak nás mohl vyndat 2v1? Kamo, já jsem vůbec nevystřelil ani jednou. A ty zase nejspíš taky mám střílel do mě. Ne, střílel jenom Artixy, do něj. Artixy, já ti nechci znervoznit, ale má fakt... Já myslel, jako... že někdo střílel. Co máš vůbec vypo? Artixy? Ne, mám auto. Oh, fuck! Nice, dobrá práce. Pěkně. Ty vole. To bylo těsně. To by to mělo být vždycky. Pak si vypadni. Herdio, ne, protože mi úplně jasný, že to stane jako minule. Respektuj moji intimní vzdálenost, vypadni. Nebudu to zkotovat. Komfortní zóna. Hug me, Herdio, hug me. Hug me, I'm scared. Fuck off. Don't hug me, I'm scared. Hug me.
Kámo, to je zase hrdě. Ty vole, běž do prdele, ty jsi fakt otravnej, kámo. Ale ty pičo, on po mě střílí. Kde? Hej kámo, je úplně tady vzadu. Běž pryč, vypadni z mýho pozemku. Kurva. Kurva, tě jsi fakt čurák, Baxi. Zase, what? Kdo to byl vedry? What? Jo, já jsem si ani nevystřelil. Kdo to byl? Vedry. Já jsem spadnul, prostě. OK, pro tohle video to bude úplně všechno. Doufám, že jste se užili, doufám, že se vám líbilo a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa. Zjistím, čau lidi!